Vítáme tě u podcastu Plavu s Davou! Já jsem Veronika a budu průvodcovat tenhle ten celý podcast. A já jsem Blanka, jsem zakladatelka plaváčku. A to, o čem si bude povídat, bude prostě plaváček, plavání dětí, saunování, masírování. No prostě velká radost s dětmi. Tak si užijte poslech. Ahoj, tak já vás vítám u dalšího dílu plaváčku. A dneska tady mám Kačku, která vám sama řekne, co pro plaváček všechno dělá. Ahoj, tak moc je to komplikovaný, že to budu muset říkat sama. Já dělám marketing a spravuju skupinu na Facebooku Plaváček Praha. A taky jsem klient plaváčku už roka, 2 měsíce. A to bude možná téma, o kterém se dneska budeme bavit. Protože jsi extrémně mladěnka, maminka. Nebo extrémně ne, ale jsi mladěnka, maminka. A tak mě zajímá tvoje cesta k plaváčku, jak ses vůbec o plaváčku dozvěděla a potom se budeme povídat. Určitě. Ja. Tak, já jsem se o plaváčku dozvěděla skrz jednu plavačku, která je shodou náhod moje sousedka a kterou jsem nevyhledávala jako plavačku původně. Vyhledávala jsem ji jako laktační poradkyni, když jsem se dostala z porodnice s dcerou. A i přesto, že všechno šlo jak mělo, tak takový ty začínající problémy jako v hlavě mojí, jako, aby bylo všechno správně, tak jsem potřebovala štemplík na to, že dobře kojím. Tak Andy přišla, řekla mi, kojíš výborně, já plavu, pojď plavat. A začali jsme vlastně, nebo tak jsem se o plaváčku dozvěděla a to bylo dceři o 5 týdnů, že? Takže jsme začali vaničkovat. Andy u nás párkrát byla, vaničkovali jsme a když pak přišlo září, ale Leontýnce byly konečně 3 měsíce, tak jsme se přihlásili na kurz v plaváčku Kýťa k Terce a od té doby plaveme každé pondělí s Jíťou a Starkou a je to báječný. Teda jako až teď je to báječný, ale no, začátky byly krušný. No. Tak popiš ty začátky, jak probíhaly první hodiny třeba, jestli to tak vzpomeneš. No probíhaly, byly plný pláče, prostě ta... To tam necháváte autentický. Já jenom, abych uvedla na pravou míru, to nebyla ani jedna z nás, Verča tady má dceru v nosítku, která to tam právě poslala, jo. Kam by to nebylo za nás, víš, jako je to bezvědno. Ale to tak je to součást života, takže si myslím, že to v podcastu může být. Jo, já jsem pro jenom, ať se nemyslí, že jsem se tady poslala. Jo. Takže, kde jsme to pět? Jaký byly první lekce? Náročný, no. Já jsem si vůbec nebyla jistá tím, co dělám a jestli je to správně, protože Leontýnka na to nereagovala úplně dobře. Hodně plakala a tady to se s náma neslo hodně dlouhou dobu, ten pláč a taková jako její strach okolo té vody. No, takže ty první lekce, já jsem dost toho kurzu proomlouvala. A trošku jsem se ulevila. Prostě trvalo mi hodně dlouho, než jsem si k tomu já sama našla cestu, než jsem zjistila, proč to vůbec dělám. A jediné, co jsem věděla, je, že to chci dělat. Jo, neměla jsem k tomu žádný důvod a to totálně nejsem jako já, jak všem potřebuji mít jako minimálně pár důvodů, proč jako to. Takže jako nějak vnitřně jsem cítila, že to tělo se dělá dobře. My jsme i měli nějaké jako problémy ze začátku s psychomotorickým vývojem, takový ty klasiky, predilekce, ty ramínka nahoru, prostě ty vystresované děti. A cvičili jsme Vojtovku a bylo to takový dost náročný a tohle to vlastně nám trošku pomohlo se od té Vojtovky dostat, ale zároveň furt jako přetrvávala ten pláč. Bylo to prostě taky hodně, ten první půl rok byl těžký. Máš něco, co ti jako opravdu pomohlo? Máš tam nějaký záchytný bod? Nebo k tomu si potřebovala, obě jste potřebovala jenom ten čas? Jenom čas, no. Čas. Ale hodně jako podporou mi byla hodně tehdy Terka, lektorka, plavačka, a
která to se mnou hodně probírala a dávala mi takovou tu tvrdou lásku, že teda jako, co mluvíš o traumatech a prostě žádný trauma nezpůsobuje, že děláte to, co jako ona potřebuje, je to správně. A pak mě vlastně dokopala, abych jela na ten pobyt, což taky hodně pomohlo, nebo mě to hodně pomohlo, víš, to byl pobyt, který pomohl mě. Pak jsme jeli v létě na jeden, který pomohl Leontýně, kde se to úplně zlomilo, ale Bystrý tehdy pomohlo mě, no. Jako si to všechno jako propojit, protože jak je ten plaváček strašně komplexní, tak tím, že chodíš jenom na kurzy, prostě tak vůbec nenaseješ to, co všechno ti může dát, jo. A dokážeš popsat, co přesně se na tom pobytu stalo? Chceš o tom třeba vůbec mluvit? Tam se jako vlastně skoro nic nestalo. To je prostě, jsi v tom prostředí a jsi v té atmosféře a obklopená lidma, který to žijou, který prostě úplně ke všemu v životě přistupují trošku z takové pohodovější stránky. A viděla jsem tam hlavně ty děti. Hlavně ty děti, který, těch plavaček, že to je prostě ta bomba. Děti plavaček jsou naprosto zázrační jako děti, protože ty se s nimi prostě už nepářou, že oni jsou tak zkostlivý matky a prostě brečíš, tak potřebuješ ještě rozdechat, pojď. Ale já to dělám teď taky s Leontýnou, chápuš, to prostě jsou takové jako věci. A teď, když jsem na ně koukala, říkala jsem, tak jo, no, jestli vám to slouží, tak prosím. Ne, ale mě tam úplně dostala tehdy jako bože Darka od Lucky z Varu, který bylo rok a půl a ona tam prostě skákala šipky a potápila se velmi. Já jsem na ní koukala jako blázen. A naopak tam byli i klienti s úplně malinkýma miminkama. Jo, prostě viděla jsem to, co na kurzu nevidíš. Víc těch lidí, ve více věkových skupinách prostě a říkala jsem si, jo, to chce, to prostě chce, aby to moje dítě umělo. Takže by se dala říct, že jsi tam našla takovou jako možná motivaci a možná i podporu, že jsi i viděla, že po tom, co ty děti dokážou, i vlastně ve velmi útlém věku, jako se říkala, že v tom roce a půl prostě skáče holčička šipku do bazénu, což jako je i pro mě jako nebo pro mnoho lidí, že je nepředstavitelný. Tak možná to, že tě tam podržela jako ta skupina lidí, kteří už to žijou a třeba už prostě odplavali se třetím dítětem, protože to je na pobyt hodně častý. Jo, jednoznačně, tak jak říkáš, no. A potom teda ten další pobyt, jak pomohl teda Leontýnce? To byla Kladenka, teď v srpnu, a ono už se to začalo maličko lámat, my jsme týden předtím byli na LIKu, na letním intenzivním kurzu s ISO. A vlastně tam mi v půlce týdne přestala brečet. Jo, najednou prostě jsme šli do vody, ale šli jsme jako plavat a ona nebrečela. Ale furt byla taková jako, že no tak jo, no teda, když jako to chceš, tak já to budu dělat a jako nebudu spokojená, ale budu to dělat a nebudu úplně nespokojená. A pak jsme přijeli na Kladenku a ona vlastně se to začala úplně užívat. Ale já si myslím, to má hodně velkou souvislost s psychomotorickým vývojem, s tím, že ona začala chodit. A s tím, že prostě se dostala do stádia, kdy i v té vodě se sama začala pohybovat. Ona šla ze zad, se překlopila do toho plavání na břiše a zašla prostě sama pod tou vodou, jako to. Takže ona začala tam být svoje paní, zjistila, že ona si s tím může dělat, co chce, že ona tam má tu moc. A v tu chvíli si myslím, že se to pro ní jako zlomilo. Wow, takže vlastně je to třeba pro ní přirozenější to, že už si tam prostě mohla dělat, co ona potřebuje a chce. Jo. Takže prostě to předtím bylo třeba nějakým způsobem jenom jako nepříjemný, no, z tohohle důvodu. Ano, a teď právě trošku řešíme i to, teď už tolik ne, ale řešili jsme, že naopak ten velký respekt k té vodě, který ona měla, vystřídal absolutní disrespekt. Jako ona přestala se bát úplně. A začala jako fakt hodně dělat blbosti. Jo. Jako a kolik je ještě řekni? 17 měsíců. 17 měsíců, tak půl. No. A posledně na lekci mi skákala z pontonu a jezdili do kolečka ty děti v kruhu rodičů a ona skočila vedle nějakého rodiče do vody a zasekla se jí noha v pontonu, že jo? V té díře. Tak prostě to jsou takové jako věci, že ona pak je, už je zbrkla a vlastně tolik nepřemýšlí, jak se nebojí, tak si může takhle jako blbě ublížit, ale už jako je mnohem lepší, už se třeba nepouští z těch zad, což teda dělala hrozně moc.
A ono stačí prostě jenom zastavit a počkat na doplave. Ale je to neskutečný, no. na tak malou holčičku. No, ona jako hustá, no. A dokážeš nějak jako zabalit všechno, co ti třeba doposud plaváček přinec? Dokážeš to nějak schrnout? Co tam všechno tě třeba napadne? Totální transformace přemýšlení. jako vůči rodičovství. Uh-huh. Jo, fakt teda jako, že jsem se přesunula z toho, že jsem poslouchala všechno okolo sebe do toho, že hlavně poslouchám sebe. Uh-huh. Že když si nejsem něčím jistá, tak jako si nejdu hledat na internet, jako bych šla předtím. Uh-huh. Jo, jdu hledat prostě někam do svého vlastního softwaru. To jsi řekla hezky. Takže to je asi zatím to, co si uvědomuju nejvíc, co jako to a samozřejmě to, co udělám. To obrovský vztah s Leontýnou, protože jako jak voda vytahuje emoce, tak totálně podporuje vztah mezi rodičem a dítětem. Mm-hmm. Tak to jako když jsme spolu ve vodě, tak jsme si jako nejblíž úplně. To je krásný poslouchat. Je to krásný žít. Je to krásný žít, samozřejmě. Sama to víš asi, že? Jo, určitě, ale je to moc hezký i slyšet. Já se chci ještě teda zeptat, když jsi mluvila o tom, že se děláš marketing pro plaváček, tak co tam přesně tvoříš? Pozdílej nám. Tak momentálně se hodně zaměřím na to, aby plaváček se rozšířil tady po hostivaři a po sousedství. Takže se snažíme dělat akce pro lidi, nejenom co mají zájem o plavání, ale cokoliv, co tě napadne. Takže teďka třeba 25. listopadu budeme dělat vázání adventních věnců. Pak máme v plánu nějaké loutkové divadlo v prosinci, vánoční pohádku tady udělat pro dětičky. A no, to je zatím tak jako, co je úplně pro veřejnost. A zavelebujeme si tady vršek, aby jsme to tady měli krásný, aby byl plaváček hezky vidět všude. Ono je to vlastně docela unikátní, že takhle v Praze tady jsou takovýhle krásný prostory. Nevím, jestli to víš, nebo jsi se takhle s někým bavila, že ne každý to město, kde je plaváček, tak vlastně má tady tu výhodu i té obrovské herny a vlastně tohohle zázemí, který se tady jako dál tvoří. A vím, že tady jsou ještě i jiný kurzy, teďkon se udělala nová místnost vlastně ještě nad herničkou, tak nevím, jestli tam ještě něco povíš? Tam vlastně nad hernou je sluneční sál, kde probíhá v pondělí, tam má hudební škola Yamaha svoje kurzy, vlastně pro dětičky od 4 měsíců až do 4 let, tam probíhají kurzy, dva rozdělený, což je krásný, já sama s dcerou chodím, s Lantýnkou chodíme do Yamahy. Dozvěděli jsme se o Yamaze v plaváčku, nicméně jsme našli kurz, který máme blíž bydlišti, takže to je jako moc hezký počin pro malé děti, které třeba mají tý hudbě blízko. A taky tam probíhá cvičení společně s centrem Mones, což je cvičení a různý i jako nejenom na hrubou motoriku, ale i na jemnou motoriku a na rozvoj řeči jako s inspiraci Montessori. Pedagogiky společně s Monikou Němcovou. Teď doufám, že říkám to jméno správně, že to ne to. Tak když tak to... Já si myslím, že to říkám správně. No to, když tak dobře zlubit. No, když tak se omlouvám. Ale ještě tady jsou nějaký zajímavý nadcházející akce, nebo co tak připravuješ, plánuješ? No pro klienty určitě moc zajímavý bude natáčení s Karlem Fialou, který nás potěší svojí přítomností 27. listopadu a přijede pražským klientům, který ještě nebyli na pobytu, na který by měli jet. A protože je to úplně jako jiný vesmír. Tak přijde jim natočit videa. Luxusní, prostě profesionální videa z vody. A to jsou asi nejkrásnější jako zhmotněné vzpomínky. A už máš celkou? Mám dvě. Máš dvě? Myslím, že to je boží. Já právě i pozvu teda i posluchače, že někdy tyhle ty videa jsou i na YouTube. Že tam jsou nějaký třeba děti plavaček nebo... I neplavaček. I klientů tam máme. I klientů právě, to jsem chtěla říct, z různých jako pobytů. A je to opravdu krásný se na to dívat. Jak jsou ty děti přirozený prostě pod tou vodou a že znají to prostředí. A
a vlastně je to s tím rodičem baví, prostě je to zábava, sranda. My to máme jako součást každého většího rodinného setkání, tak společně promítáme videa Leontýny pod vodou a většina ženské populace naší rodiny pláče, protože je to prostě krásný. Jo, a je to jako velmi unikátní. Mm-hmm. Je to hezký, že tady je ta příležitost, což teda ještě zmíním, když už jsme u toho, tak vlastně vždycky na konci kurzu tak se vlastně i fotí. Mm-hmm. Je možnost právě se vyfotit s dětma pod vodou, což jako já velmi doporučuji, je to úplně za minimální poplatek. A jsou to nádherné vzpomínky a hlavně potom i člověk vidí, jak vypadá pod tou vodou, jestli to všechno jako dělá správně, no, některé fotky jsou jako velmi vtipný. Jo, pak děláš tu bublinu krásnou, že jo. Vypadá tak, taková ta blowfish, že jo, ty s těma, jak se něčeho bojí, tak se nafouknou. Jo, a jako zároveň tam vidíš i třeba, jak to dítě jako vypadá, jestli je tam jako v pohodě, nebo my to máme třeba s Alinkou, že Alinka tam je vždycky tak jako hodně zakloněná, tak aspoň jako potom člověk ví, a i plavačky vlastně to taky vidí ty fotky, takže ví třeba potom, jak dám pracovat s tou maminkou a s tím dítětem, aby se i ten psychomotorický vývoj nějak vylepšil právě. Jo, určitě. Tak to je moc fajn, to je, že jsi změnila ty videa. A ještě vím jedna akce, když jsi teď řekla psychomotorický vývoj, tak s tou mojí báječnou Andy, která mě dotáhla do plaváčku, tady bude seminář, takový povídací interaktivní seminář právě na téma psychomotorický vývoj v souvislostech hlavně s plaváním. A to bude taky strašně jako přínosný hlavně pro maminky opravdu malých miminek. A je to je jako, to jsou asi nejcennější informace, které rodič může dostat v tom prvním půl roce života dítě. To je jako to, co předává Andy. To je jako úplně mind-blowing. Super, tak jo. Tak já ti moc děkuju, Káťo. Je, taky děkuju. Že jsi byla tady další hostkou. Jo. Že jsi nám tady popovídala o tvý cestě s dcerkou v bazénu a i o dalších akcích, které se plaváčku chystají, protože plaváček prostě není jenom o plavání a vlastně to má i takový přesah. Prostě veliký. Vůbec to nechci nějak nazývat, protože tam je mnoho témat, který se otvírá. Takže ti moc děkuju a ráda se zase někdy uvítám třeba v dalším dílu podcastu za nějakou dobu. Tak třeba bude mít víc témat, čo? No jo, jo. Jenom, že po 10 minutách. Ne, já ti moc taky děkuju za pozvání, za to, že jsem mohla sdílet náš příběh, protože to si myslím, že já ho teda sdílem s každým, koho potkám, ale možná tady to tady jsem ještě nezapřela, tak to myslím, že ještě předtím. No, myslím si, že k pár stovkám, možná tisícům lidí se to dostalo. Ježišmarja. Ještě, že jsi mi to řekla až teď. Ne, já ti děkuju. Já taky děkuju. A mě se moc krásně. Ty taky. Ahoj. Pa, pa.